Sponzory jezdeckého magazínu EquiTV jsou Česká jezdecká federace, Farnam, Energis, Equichannel, Jezdci.cz, Kamír a Strom, distributor techniky John Deere. V dnešním jezdeckém magazínu vás zavedeme do Olomouce na první jarní skokové závody. V druhé reportáži se podíváme do Roupova u Plzně na závody v cuttingu a v disciplíně zvané Working Cow Horse. Velikonoční víkend přinesl skutečně aprílové počasí, často doprovázené sněhem a silným větrem. Mnoho pořadatelů proto bylo nuceno závody první dubnový víkend rušit. My jsme ovšem v neděli 5. dubna zavítali s kamerou do areálu Equine Sport Center Olomouc, kde tamní pořadatelé své první letošní závody navzdory počasí uspořádali. Jak byli organizátoři spokojeni s průběhem závodů, na to jsme se již zeptali manažerky jezdeckého areálu v Olomouci Lascích Veroniky Michálkové. My jsme byli moc spokojení, počasí se nakonec vydařilo, přestože to vypadalo ještě ve čtvrtek dost aprílově, ale nakonec všechno dobře dopadlo, takže jsme spokojení. Právě to počasí velmi komplikovalo situaci po celé republice. Řada areálů rušila na poslední chvíli své závody. Jak to probíhalo tady? Jak to vypadalo? Povrch, kolbiště, co vítr? Já teda jsem byla hodně nervózní, protože k ránu jsme měli trošku ten povrch namrzlý, naštěstí sluníčko potom vykouklo, takže se to povolil ten povrch a bylo to všechno v pořádku. Ještě ve čtvrtek to opravdu vypadalo tak, že jsme byli hodně na vážkách, ale nakonec, jak jsem říkala, se to vydařilo a já jsem za to ráda. Krátce před vrcholnou soutěží jsme oslovili několik známých jezdců, abychom se jich zeptali, jaká byla příprava na venkovní sezonu 2015 a jaké mají nejbližší cíle a plány. Prvním z respondentů byl Jan Zwinger. No, letošní příprava můžu říct, že byla velmi krátká, protože zhruba do poloviny ledna jsem nejezdil. Koně měli takové trošku delší prázdniny po loňské sezóně, protože jsem měl ke konci loňské sezóny úraz. A prakticky celý nebo zbytek ledna, únor jsem se snažil dohnat svoji i koňskou kondici. A někdy začátkem března jsem začal s koňmi pomalu skákat a jsem asi na druhých závodech. Minulý týden jsem byl na prvních ještě jako halových závodech v Polsku, kde se mi celkem dařilo, koně skákali dobře. Tady jsem vyrazil na první venkovní závody, takže je to takové na rozkoukání, rozběhnutí se v nové sezóně. Do Olomouce zavítal také Rudolf Doležal, ale jak jsme se před malou chvíli dozvěděli, původně Olomouc v plánu nebyla, je to tak? Ano, je to tak, dobrý den. Můj plán první byl Martinice, závody, 4denní, ale bohužel počasí to zkomplikovalo to tak, že jsem se musel zařídit jinak. Až včerejší večer jsem rozhodl, když jsem viděl, že počasí je v celku natočené na sport, tak jsem se dohlásil. Jak hodně velkou sázkou do letry jsou takto brzké venkovní závody? Tak samozřejmě pro pořadatele je to velmi těžké, protože to počasí má vždycky na ten vliv na ten počet účastníků, aby tak nějak ty závody vyšly ze všech stran dobře. Na úvodní dubnové závody do Olomouce zavítala také nejlepší žena českého skokového poháru 2014 Denisa Bittnerová. Deniso, ahoj. Dobrý den. Jak si užíváš úvodní skokové závody letošního roku? Já jsem překvapená, že koně mám ve skvělé formě po zimě, takže já už jsem připravená na tuto sezónu. Jak probíhala ta příprava? Klasicky zimní krmení, tréninky, kavalety, takže toť vše. Nedělní den vyvrcholil soutěží na úrovni stupně S s 1 hvězdou, tedy s výškou překážek do 125 cm. A jelikož byla vypsána na čas, museli jezdci, kteří chtěli dosáhnout na stupně nejvyšší, hodně spěchat. Jan Zwinger nastoupil do parkouru se 2 koňmi, s Lasí a s Lakorou. S oběma stlačil dosažený čas pod 60 sekund a vešel by se do první pětice. Bohužel však s oběma chyboval a připsal si tak vždy 4 trestné body za schození překážky, což ho nakonec posunulo na 13. respektive 14. příčku. Podobně dopadla i Kateřina Kubrická. Na startovní listině figurovala s klisnami Shayna 1 a Shayla 1. Poměrně svižné tempo, které s oběma nasadila, jí ale nebylo nic platné. V obou jízdách totiž jednou chybovala. S Shaynou jejíž čas by stačil na 2. místo, skončila nakonec 12.
s druhou klisnou dokonce až 15. Ještě o něco hůře dopadl další známý oslovených jedců před soutěží, Rudolf Doležal. Ten s Akirou inkasoval taktéž 4 trestné body za jedno schození, ale čas 70,69 sekundy stačil až na 20. řádek výsledkové listiny. Zuzana Plundrová byla dalším z účastníků hlavní nedělní soutěže, kteří absolvovali soutěž stupně S s 1 hvězdou se 2 koňmi. S klisnou Band nezaváhala ani jednou a poměrně slušný čas 63,66 jí zajistil 5. pozici ve výsledkové listině. Se svým dalším koněm s řepcem Lapenty se jí dařilo ještě lépe. Taktéž předvedla čistou jízdu a navíc dosáhla na čas lepší zhruba o 1,5 vteřiny. Zařadila se tak s ním na 4. místo. O nejvyšší příčky se však utkali Denisa Bittnerová a Lenka Gladišová. Nejprve se ujala vedení prvně jmenovaná v sedle Adély S, s níž dokončila čistě v čase 65,02. Vedoucí pozice si však dlouho neužila, neboť Lence Gladišové s Adamem 4 se podařilo překonat parkour taktéž bez trestných bodů, ale dosažený čas navíc stlačila pod 60 sekund. Lídrem soutěže byla ještě po projetí dalších 18 dvojic. Pak ovšem nastoupila na start opět Denisa Bittnerová a její Vanessa 5, s níž si hodně věřila. Cílovou čáru protnula v čase 57,26 a na své konto si nepřipsala žádný trestný bod. To znamenalo jediné, změnu na nejvyšší příčce s náskokem více jak 2 sekund. Zdálo se, že tento výsledek je již nepřekonatelný, ale do kolbiště vstupovala ještě Lenka Gladišová se svým druhým koněm, 14letým Irasem. Při bezchybně zajetém parkouru nadělila Denise Bittnerové ztrátu necelou vteřinu a s časem 56,31 vyhrála. Já jsem velice spokojená. Koně skákali bezvadně, na to, že je to letos asi 6. skokový trénink, tak si myslím, že to bezvadný. Jak hodně náročný byl dnešní parkour? Já si myslím, že nebyl moc náročný, bylo to přiměřené k tomu, že to jsou první letošní závody. Deniso, ty jsi se s Adélou ujala hned na začátku soutěže vedení. To vedení dlouho nevydrželo. V čem si myslíš, že ti scházely nějaké ty vteřinky? Tak s Adélou jsem měla spíše tréninkově, ale s Vanessou jsem chtěla právě vyhrát, ale podařilo se to Lence, ale přeju jí to. Moc si to přeju Lence. Lenka se vedení ujala právě s Adamem. Jak by si popsala výkon právě s tímto koněm? No tak docela mě překvapil po prvním parkouru. Skakal bezvadně, uvolněně, sám cvalal dopředu, líbilo se mu to. Paráda. Takže 3. místo s tímto koněm, spokojenost? Určitě. No a pak byl další souboj Denisa s Vanessou 5, opět po delším čase přece jenom sklonila vedení na svoji stranu, ale to dlouho nevydrželo. Tak kde si myslíš, že se dalo ještě ubrat, zkrátit, kde by si mohla nazbírat ty potřebné vteřiny na to absolutní vítězství? Tak to absolutně vůbec netuším, kde se to dalo ještě zkrátit nebo naběhnout. Prostě byl to souboj, byly to setinky a skončilo to tak, jak to skončilo. Měla jsi třeba na trati parkouru nějaké problémy, která část třeba pro tebe osobně byla obtížnější? Já jsem se hlavně obávala nájezdu z 2 na 3, protože 3 je přece jenom takovej hodně ostrý nájezd a je to žlutý kolmák a bála jsem se, aby se nelekl ten kůň. Měla jsi, Lenko, čas sledovat průběh soutěže a zjistit, že právě třeba to vedení zrovna v tuto chvíli, po tom, co jela Denisa, nebylo na tvé straně a měla si čas kalkulovat nějakým způsobem, kde právě ubrat nějaké ty důležité metry? Vůbec ne. Já, když jsem doskákala prvního koně, jsem šla chystat Irase, takže jsem moc nesledovala, kdo jak jede, kdo vítězí. Takže jsem prostě vyjela do parkouru. Tak to byly skokové závody v Olomouci a nyní už míříme na druhý konec České republiky, do Roupova u Plzně za Westernem. Ze všeho nejdříve ovšem pro vás máme malý kvíz. V sobotu 4. dubna proběhla v Roupově u Plzně první show Silverstone Western Cupu 2015, během něhož se představilo více jak 60 startujících v cuttingových soutěžích
a 10 startů ve Working Cow Horse. Jsme s kamerou sledovali cuttingové soutěže a tak vám nyní můžeme představit ty nejlepší v jednotlivých kategoriích. V kategorii zvané Rookie dosáhla na nejvyšší skóre 65 bodů Sasha Schwind s koněm Pistol Like Oak a připsala si tak dotaci 50 eur. Stejný finanční příděl zaznamenal také Jiří Roubíček s JR Colored Crimsonem v soutěži Limited 1000. V té startovala také zmiňovaná Sasha Schwind a dokončila se stejným počtem bodů jako při předešlé účasti. Jiří Roubíček však vybojoval ještě o 3 body více. Vůbec nejobsazenější soutěží byla Limited 15000 s 22 účastníky. Úroveň soutěžících byla skvělá a hned 6 z nich se podařilo překonat 70-bodovou hranici. Dvakrát mezi touto elitní sestavou byl Karel Spáčil. Z Dual Ray TR dosáhl na 71 bodů a skončil 5. V sedle Anything Like Me získal o bod více, což mu stačilo na bronzovou pozici. Ani úžasných 73 bodů nestačilo Michalovi Popovi s Imou Hocus Pocus Girl na prvenství. Slabou útěchou mu tak byla alespoň velmi slušná výhra 140 eur. S 210 eury ovšem odcestoval z Roupova Martin Kučírek. Oudnčaj dosáhl na skóre 74 bodů a to se již nikomu překonat nepodařilo. Současně se jednalo o vůbec nejvyšší bodový zisk v rámci celé této show, byť nebyl jediným, kdo na tento příděl dosáhl. Předposlední kategorii, kterou vám ukážeme, je Non-Pro. V ní dosáhli na 70-bodovou hranici 3 dvojice. S rovnou 70 bodů skončil 3. Zoltán Vizi s E.G. Línin Pepi. Druhé místo připadlo s půlbodovým náskokem na Alexandru Pfaffl se Smarty Zhodčik. A z prvenství se radoval Manfred Sip se CD Bossem. Ten si připsal 71 bodů. Hlavní kategorií byla třída Open. Smutní museli být Sven Ousser a Karel Spáčil, jelikož oba dva měli v soutěži po 2 koních a oba skončili se skóre přesahujícím 70 bodů pod stupínky vítězů. Třetí místo si mezi sebou rozdělili Wolfgang Miller s koněm Instant Lil Gridge a Raymond Rice s Bujibunem. Shodně totiž dosáhli na 73 bodů. Půl bodu navíc stačilo Ladislavu Buriánkovi s koněm Spook Smoking Cat na 2. pozici. Hlavním vítězem se však stal se 74 body Jiří Jíša s Merada Stalking Money. Na jejich konto díky skvělému výkonu přibylo 230 eur. Pokud vás tato disciplína zaujala, tak vězte, že v sobotu 9. května proběhne na Galloway farmě v Roupově u Plzně druhá show Silverstone Western Cupu. Tak neváhejte a přijeďte se na ní podívat na vlastní oči. No a dříve než se rozloučíme, tak pro vás máme jako vždy pozvánku za koňmi na následující dny. Ve dnech 11. a 12. dubna se v Hradištku Sadské uskuteční parkourové závody v rámci úvodního kola Champions Tour 2015. Vrcholem bude středně těžký parkour s výškou překážek 140 cm. Týden před začátkem českého skokového poháru v něm jistě uvidíme celou řadu našich top jezdců, kteří se budou chtít v úvodu sezony se svými svěřenci rozeskákat. Jak jim to půjde, na to se můžete přijet podívat osobně, nebo si stačí pustit příští čtvrtek večer jezdecký magazín EquiTV, který pro vás opět zmapuje to nejpodstatnější. Tak na viděnou.
Sponzory jezdeckého magazínu EquiTV jsou Česká jezdecká federace, Farnam, Energis, Equichannel, Jezdci.cz, Kamír a Strom, distributor techniky John Deere.